Čau, já jsem Dom a vítám tě u nového videa, kde jsme si slíbili, že se koukneme na nové vydání knížky All Gone od Michaela nebo Michaela Dupoya. Vlastně už nějaký dva předchozí ročníky ty knížky jsme si ukazovali. Tak teď si ukážeme rok 2019. Kdyby někdo nevěděl, co to je, to knížka, která vždycky vyjde někdy na začátku roku. My jsme, když se tady ta vlastně vycházela, tak my jsme byli v Paříži, myslím, že to i ve vlogu. Ale jde o to, že to shrnuje vlastně street culture za rok 2019, nebo prostě za předchozí rok. Tohle je zrovna vydání, který se jmenuje roku 2019. Shrnuje teda street culture, to se týká jak oblečení, jak doplňků, tak tenisek a tak dále a tak dále. My jsme vždycky měli ve zvyku to prolistovat a říct si, kolik těch věcí z toho máme. Takže to stejný udělám teď já a zjistíme, jak moc hypebeast jsem. Podle mě jsem úplně čistý hypebeast. Okay. Jinak ještě, aby jsem nezapomněl, knížka má dvě vydání, kde je rozdíl jenom vlastně toho coveru. Ta knížka je jinak úplně stejná vevnitř, má jenom dva rozdíly. Ty vím, že před dvouma rokama byly dokonce tři barvy, jestli se nepletu, stříbrná, zlatá a červená, všechny byly taky lesklý, tak teď jsou jenom dvě. Pojďme se na to kouknout, tady nějaký úvod. Kolabo PM a konverce jsme měli na tom, na foodshopu, ale já jsem to nebral. Kav M95, ty jsou ty, že jak se jmenuje ta silueta, Air Monarchy, zrichtovaný, jak ten svršek byl daný vlastně větší na tu podrážku a tak dále. Spousta kav z doplňků, tu je nějaký editoriály, ale my se musíme pověnovat tomu, co jsem si koupil za minulý rok. Číslo 1, Air Jordan 6 Infrareddy, vyšly z OG, to znamená, že to mělo nějaký Air na patě, takže první bod. Ale já jsem se je pořídil až tenhle rok, ale vlastně jsou z minulý rok, takže si to počítám, mám vlastně ty, ale počkej, ty vycházely možná, ne, taky byly minulý rok, ty šedivo, černobílý, takže dva. Ty už se úplně bojím. A další, Converse A$AP Nest, ty Jack Parcel, takže tři. Dále tu máme Gelkeana, takže to znamená, že to je 4 za mě. Už tady to je strašně hezký, to se mi líbí. Nebo prostě takovýhle. Škoda, že to stojí takových prachů. Ty například Pierre Moss Collabo, to jsme taky měli na tom, na foodshopu. Dělalo takový hodně oversize věci. Tady ty pleasure style jsem chtěl, se mi líbilo. Měli takovou hezkou fotku, že vlastně tou teniskou někomu šlapali na ksicht. Bylo to docela zajímavé. Ne, že bych se nějak vyžíval v násilí, ale ta fotka byla fakt pěkná. Tady ty bych jsem chtěl, jak tu Splend Flea Market. Ale stojí moc penízku. Jordan 4 Bred OG, to je 5 pro mě. Tady Travisy samozřejmě, tady ty Jump, ty jsou moc hezký, se mi líbí. A byly i Vansky Jump, myslím, minulý rok. Matthew Williams. Našel jsem tyhle za dobrou cenu, ale nevěděl jsem, jestli je úplně unosím, takže jsem se na to vykašlal. Tady ty jsou hrozně hezký. Jsou ty Awake, to jsem říkal i vlastně v těch top 10 teniskách, tak jsem je tam zařadil. Tady vidíte tu druhou colorway, kterou jsem tam neukazil, to je to zlatá. Pa, Shoxy CDG tu jsou. Však jsem si pořídil, ale ne CDG. Hele. A mám dokonce obě colorways. Můžem to počítat za dva, ať jsem správný hypebeast, takže 6-7. Mám obě colorways, ještě schádní mi tu modrou. Kdyby někdo věděl o modrý ve 12, let me know. To mám docela víc věcí, než jsem předpokládal teda. To je nějaký lookbooček. Ty Animal Pack Air Max. Na tam Merkitapu, ten míč je docela pěkný, jak je barvný, má ten klasický Golf Le Flair a Lacoste. Taky moc pěkný kolabo, Kobe Undefeated, vlastně všechny ty colorways, Nice Kicks kolabo, 8, já mám teda, ještě jsem se je nevyzvedl, takže nevím si to počítat, ale mám je, vyhrál jsem je v reflu, ale akorát jsem si ještě nevyzvedl. Takže, ale jo, budeme to počítat, protože jsem se těšil, až se na leto vezmu, takže 8. Dejme to, jestli se dostanu do čísla 10, tak by jsem se nad sebou měl zamyslet. Ne, samozřejmě si dělám srandu, ale schválně, jestli se dostanu pod 10, jestli jsem tak moc na sílu alternativní. Takže mám ještě dvě věci, které můžu mít max. Ještě, že jsem je nebral, už by jsem byl na 9. Tyto Daniel Arsham, ty sošky jsou fakt hrozně hezký.
ta mikina. Připomíná mi to nějaký No Heads, No Hoods nebo něco takovýho. Papa, tady jsou ty BBC Ice Cream, akorát. Já teď nevím. To asi jsou oni. To budou ty, co mám asi na noze momentálně. Jakoby akorát ty nízký. Já jsem myslel, že to vyšlo tenhle rok. No. OK, takže mám 9 teď. Ten pak těch 90, strašně hezká fotka k tomu. Mě fakt baví. Připomínalo mi to od prvního jako momentu, kdy vyšly ty fotky úplně nějaký kolabo z roku 2009 třeba. Zase se to povedlo. Takže 9. Takže jsem nepřekonal 10 ani. Takže to jsem, ne, nejsem rád. Ono je to jedno, kdyby jsem měl přes 10, ale určitě doporučuji lidem, kteří sledují tyhle věci, si tuhle knížku pořídit. Je tam fakt spousta zajímavých věcí a i spousta věcí, o kterých já jsem sám jakoby nějak jsem nepostřehl, že vyšly za minulý rok. Takže i vy, kteří si myslíte, že to máte naprosto zmáklý, určitě nemáte. Najdete tam minimálně 1 až 5 věcí, o kterých jste vůbec netušili. A myslím si, že je fajn to mít doma v knihovně. Protože takovýhle knížek, který jsou relevantní streetwearu, zase úplně tolik v Čechách není. Samozřejmě si můžete objednat ze světa, ale proč byste se měli objednávat od někud jinud, když máme nabízíme my u nás ve Foodshopu. Takže dole v popisku budeš mít odkaz na tuhle knížku. Kdyby se ti líbila nebo kdyby tě zaujala, tak si určitě můžeš teď objednat. A uvidíme se příště u nějakého dalšího videa. A příští rok se uvidíme určitě zase u té další knížky. Takže like, sdílej, komentář a určitě odběr na náš kanál. Těším se na vás příště. Mějte se.